Dovolte, abychom vás přivítali na setkání s názvem Rekordman roku. Je to vlastně součást akce, kterou my jsme na letošek připravili pod názvem Pelhřimov město rekordů žije. Vedeme českou databanku rekordů, v níž je zaznamenáno hodně přes 10 000 údajů a každoročně vybíráme z těch nejlepších vás, kteří jste dneska tady, to znamená rekordmany roku. Tak přátelé, jdeme na to. Rekordman roku kategorie muži. Muž v ledu, Petr Kocián. To je muž, který přes 40 let se věnuje otužilickému sportu a plavání. A on, považte, vydržel loni 2 hodiny a 15 minut v průhledném boxu. Zasypán 465 kg ledových kostek o teplotě minus 5 stupňů Celsia. A nás čeká předání Lubošovi Hanusovi. Luboš je největším, má nejvíc počtů nebo nejvíc titulů mistra světa ve sportovním aerobiku. On totiž získal v letech 2016 až 2019 celkem 6 titulů mistra světa. Rekordman roku kategorie ženy. Je to Alia Koloc. A ona v den, kdy jí bylo 15 let, a 358 dnů, tak s tím tahačem překonala dva světové rekordy na 500 metrů. S pevným startem zajela tuhle vzdálenost za 13 vteřin a 209 tisícin a s letmým startem to bylo za 7 vteřin a 303 tisícin, tedy průměrná rychlost 246,5 km v hodině. Máme Alia tady není, celý tým je v zahraničí. A máme tu kategorii handicap. Za chvilku přijde za námi Miroslav Motejzík, což je člověk, který kromě jiného absolvoval triatlon Xterra v loňském roce. A to s protézou na své levé noze. A teď vyhlašme kuriozitu roku 2020. Řeč bude o Petru Píšovi a jeho neuvěřitelné největší kovové loutce v České republice. No, obraťme-li jste, kdo mám lítat s toaletou. Je to tak? První létající toaleta. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Tak jsem vymyslel jako konstrukci do hodince, když jsem to měl celý vyšený a skoro i vyzkoušený, tak jsem zjistil, že je to zbytečný, protože to je to jedné toalety, které vozí výtahem. I řábovací oka, použili se na stavbách, když se stavějí velké stavby, tak se ta toaleta posouvá po těch patrech. Dohodneme, že se to zvedne do nějaké výšky na letišti, poletí se 100 metrů třeba a hnedka se pustí do ruchu. No a když se to zvedlo, tak to se nějak zalíbilo a prostě s tím odletí do těch případů. A čeká na nás rekordman roku v kategorii charitativní rekord 2021. Protože ten charitativní rekord se týká
mobilního hospice Strom života. Tenhle mobilní hospic funguje na severní Moravě. Dva lidi přejeli na koloběžkách Českou republiku, aby prezentovali práci tohoto mobilního hospice. Naším cílem je umožnit těžce nemocným pacientům, aby strávili závěr života v rodinném kruhu, zachovali si svoji důstojnost a měli přístup k co nejkvalitnějším službám. No a ještě tady měl s námi být jeden host, který bohužel nedorazil, ale ono se trošku není co divit. My jsme chtěli ocenit čestným uznáním nejstaršího projektanta vzduchotechniky v České republice, a možná, že ani ne v České republice, ale v celé Evropě. Pan inženýr Václav Heller z Písku se narodil v roce 29 a ještě stále je činným projektantem vzduchotechnických zařízení, technickým konzultantem a odborným garantem v této oblasti. Předposlední předání bude jenom video. My jsme se potkali s lidmi, kteří vytvořili největší celoleštěnou skulpturu ze skla. Je to Venuše, tak se jmenuje to dílo. Vlastimil Beránek je člověk, který byl vyhodnocen mezi 100 umělci světa napříč všemi uměleckými žánry. No a ta Venuše, to jeho dílo, ta jeho práce, bude vlastně centrálním objektem v Dubaji na celosvětové výstavě, která by měla začít, pokud se nic nestane, v září letošního roku. A my bychom dnes chtěli do rekordmanské síně slávy uvést nejúspěšnějšího českého himalajského horolezce Radka Jaroše. Teprve 15. člověk na světě, který dokázal vylézt na všech 14 8000, což je velice pozoruhodný výkon, zvlášť přihlédnutím k tomu, že samozřejmě bez kyslíku a bez pomoci vysokohorských šerpů. Já jsem do té doby byl v uvozovkách takový neznámý horolezec, který měl vylezených 13 8000, až teprve, když jsem omrzl, tak jsem se stal slavným.